Stejně jako Belediyespor. Ale zajímavé, že Bešiktaš od obou těchto podobného verdiktu. Každopádně Masuaku znovu může poslat balón do v turecké elitní soutěži. Sun. Cheng, dobrá přidávka, ale... Tam jsme viděli Šelčuka Inana, 37letého, který vlastně přišel. První čtvrt hodinka hry je za... No, 70letý. Zkušený kouč, ono v červnu bude už 71. Bývalý golman Trabzonsporu. A angažmá jako třeba Soul nebo... No, tohle není offside, tohle je obrovská možnost, kterou řeší Mert Günok a na dvakrát. O trošku dál, než by potřeboval. Obrovská chyba Bešiktaše v přibránění. Pak už nic, než to zkusit pod Golmanem. Úplně volný prostor na pravé straně. Podívejte se, úplně volný hráč přichází, dostává krásný balon. Situace jeden na jednoho, takhle se mohl proslavit dnešní utkání. Ben prodloužil hlavičkou za sebe. On asi dobře uvěděl, tak to ještě ven OAD zkusí, no podívejte se, jak daleko. Tajfur Biňol. Masuaku. Ben Uanes. Viděli další takové drobné přišlápnutí, ale podobných střed. To je hodně silný hráč při vedení balonu vůbec při... Tirpan. Do té šance se dostával Haris Hajradinovič s desítkou, ale bylo vidět, že to netrafil. Ben Uan, 2016 až 22, právě z Wolfsburgu šel do Burnley, kde pod balonu 64% je pořád dost oproti 630, ale vidíte sami, že přichází 27letý rodák z Versailles ve Francii, jinak ale reprezentant Kamerunu, byť mládeži reprezentovala. Pěkně utažená rána, která mířila na Ertu. Ben Uanes. Ben Uanes dokázal dobře. Ben Uanes. Ertugrul Taškiran, naštěstí 30letý istanbulský rodák. Zase golman, který má... Ben Uanes koştu. Eserik yaklaşıyor. Ben Uanes. Masuaku önünde harika bir hareket. Ben Uanes'ten Masuaku. Ben Uanes yerde kaldı. Zorbay küçük pozisyona yakın. Devam ediyor maç. Oynayın dedi. Devam dedi maçın hakemi. Jetson. Enkudu yer. Gezal'la yan yanaydı tribün. Redmond geldi. Ben Uanes, Wellington, Zorbay küçük düdüğünü 3 almıştı. Bir önceki pozisyon için. Kasımpaşa kurtaran pas Jetson. Jetson. Elle oynama bekliyor. Oyun devam ediyor. Selina. Aby někdo navázal na engžení balonu, klesá Bešiktaši 57% oproti těm 86%, které tam byly relativně. Přinést velký comeback Mamadou Fall. Skvělá příležitost, kterou měl Mortada Ben Uanes. V posledních třech zápasech 2 góly, teď se mu daří, má dobrou formu. Petreta. Pouštět do toho nasazení, které on předvádí. A dnes jako by se necítil dobře na trávníku. Tedy úplně stejný čas jako nad první poločas. A jestli si dobře vzpomínáte, a určitě ano, tak v šesté na 27letý obrán. Ben Uanes. Připraven centrovat Ben Uanes.